Dámy a pánové, já se vám omlouvám, že jsem na YouTube nevydávala videa, ale neměla jsem co vydávat. A nemám furt nápady, ale napadlo mě, že bych mohla udělat takovou sérii se šlechama, jo. Ano, mám jich tolik a tam ještě jsou nějaký. Tady jsou 3. A já mám novou, to je tu klisnu Tinkera, neboli Hany, ji říkám. A když budu mít ještě jednu, tak bych ji přebarvila akorát barvama naopak a byla by to Sugar. No a napadlo mi, že bych mohla načít takový letní tábor jakoby můj ráň se jmenuje Crazy Space, neboli Bláznivý vesmír. Ale možná bych to přejmenovala, že by se to jmenovalo, nevím. Tak vám nic nechci spoilerovat, když budu vědět jméno, tak vám to dám za info. No a to je tak vše. Chtěla jsem se vám hlavně omluvit za to, že jsem nic nevydávala. A mám spoustu nových koní, což o tom nevíte, protože jsem ani nedělala unboxing. A asi se přejmenuju na právě, že teďko nevím, na nějaký jméno se šlechama. A pak vám vydám ještě moji ikonu potom. Tak mi můžete psát návrhy, jak bych se mohla jako šlech jmenovat. A ještě dřív udělám určitě nějak přepočítáme šlechy. A ukážu vám všechny moje koně. Možná to bude na části, na párty. Ale je to jedno. A ještě vám i ukážu, jak se jmenují jaký daný postavičky. Abyste věděli, kdo se jak jmenuje. A ano, tady tu postavičku možná poznáte. Barča, ano. Jo, a děláme, že má sádru. A nevím, proč je to zelený, ale nevadí. A jenom já jsem ji pečovala, mý kamenace vám ji takhle ukážu. Ji vezmám. A její píseky to maličko okousal ty nohy. Tak jsme vzali tu takovou tu samotvrdnoucí hlínu, nebo jak se to jmenuje, a udělala, tohle to dělala mamka, tohle to jsem dělala já, tak jako maličko něco. Není to úplně nejlepší, ale tak aspoň máme nějaké vzpomínky a Barča furt žije. Budu doufat, že dostanu takovou tu knaptrubskou klesnu, takovou starší. Já jsem ji dřív nechtěla, já teď se furt tam teďky, že teďka má kolegu, který má dceru, která tady toho koně měla i svou postavičku a furt mě zajímá, jestli mají ty šlechy, nebo ne. A jo, a když jsem vydala tu postavičku, tak vydám i tady tu klesnu. A tohle je teda Hany, má nejoblíbenější klesna, nově. Vypadá strašně hezky. Tady z této strany vypadá hezky. Takhle hezky. Takhle, tak moc ne, ale takhle to vypadá jak Sonic. Takhle jako zbytek těla je hezký, jenom to prostě vypadá jak Sonic, ale to já neřeším. Protože je tak hezká, že normálně by mohla mít sestru, bleb. Jo, a tady s Markem, to je hřebec Tinkera a my ještě hříbe Tinkera, tak já dělám, že je to jakoby její bratranec a Bonnie dělám, že je jako její syn. Ale to bude všechno potom nějak v té sérii, to bude prostě nějak. Pardon, to je já. A možná jsem tam bude natáčet se mnou i moje kamarádka, takže když uslyšíte další zvuk, tak se toho nevšímejte. Tak to neřešte, se mnou bude natáčet má kamarádka. Takže tady to bylo tady, ta část, pak tady máme takhle jakoby stáje. Já mám bordel i krabici, ve který mám věc na tvoření. Takhle mý koně. Co mám tady? Tady je stan Sáry. A uděláme si house tour. Takže když semka vlezete, tak neřešte to tady nebude. I ta veverka tam možná bude. Pardon. Ale tamhle vzadu je stoleček, tady jsou kýble. Takhle. A tamhle to, co vidíte, tak to jsou jakoby schody. A teď nahoře je to samé, jakože schody dolů a schody nahoru. A tady spí většina holek, bude tady těch postel asi ještě víc. Nebyly houbiček na mytí, ale musím si nějaký sehnat. Jo, má koloběžka, na který jsem dlouho jakoby nejezdila. No a to
bude nějak tak vše. A určitě na hobbyhorsech furt jezdím. Jenom teď jsem dlouho nejezdila. A to je tak, no. Takže budu doufat, že se na to podíváte, že jste dokoukali až do konce. Dejte mi prosím odběr a like a brze, když taky by vás napadlo něco, co bych mohla natáčet, napište mi to do komentářů, kamkoliv to jde, všude mi to klidně pište. Klidně mi to i vnucujte, že tohle chcete, abych udělala za video se šlejchama nebo s hobbyhorsema, anebo tak nějak, nebo nevím, s čímkoliv, co vás napadne, že jste viděli na mém kanále. Tak to klidně mi napište pod video, že to bych měla udělat. A ano, to už to nezavřu. Asi do života tady ta krabice nebude zavítratelná. Možná si někde budu chtít kopat větší, protože tam nemám ty velké krabice. A do těch by se všechny vešly úplně hezky. A určitě jich mám 100 něco. Určitě 100 něco. A krabičku. Takže ta tam v té sérii bude hlavní ikonou. Asi největší ikona na světě. Takže s kamarádkami to pomůže vymyslet. Já vymyslím jméno, vymyslím vrzený scénář a takhle jako nějak, jak si to představuju. Ale většinou to budu natáčet sama. Nebo prostě, že mi kamarádka třeba bude dělat kameramana. Jo? A bude to takhle naležato, nenastojato. A můžete popravdě jako si natáčet potom, co chcete. Já mám i různé věci na editování, jestli budete chtít. No nic tak, bye bye.